Connected. User left your channel. Channel switched. Oh. Jdem na Bčko, Jirko? Asi jo, ne. Dobré. User joined your channel. Nazdar, chlapci. Ahoj, Honzi. Honzi B je jako zbytek světa, jo? A jo. Thank you.
Čest práci. Práci, čest a rukám klid. Ahoj. A máme tu aj prenosový voz. Ty vysielaš? Hej. Tome, tak ti treba, že si to letel dopredu. Čau. Ale letel, no viem, psal mi. Tak aj mne písal, že či bude prenos Kamikaze TV, tak som nevedel. Nazdar. A mi nenapsal teda, aspoň nevím, jestli mi psal. Ja som na telefón nečumiel celé odpoledne, asi tak. Tak asi písal, asi si mu zase neodpovedal, tak zase napísal mne. Tak, sorry. Co to máš? Jo. Ten je v práci, sa mu vyspievajte do práce, má nočnú, to mi tak ti treba. Dneska jsem s ním mluvil, říkal, doufám, že bude přenos. A tak víš, že když jsem doma, tak ty čtvrtky lítám, jako, takže to dávám. Vidíš to, Večko, všetci to vieme, len ty to nevíš, máš mať prenos. Ještě mi začnou chodit maily, vole, zapneš to? Se nudí v práci. Ahoj, Janzo. Čau. To právě nevím, Eriku, jestli se mu máme smát, když on sedí, čumí na YouTube, vole, a má za to peníze, jako. Zkusí aj ty sadnout za YouTube, či ti to budu platit. Kurva, že bych jezdil Euro Truck Simulator. Ahoj, Eriku. Čaute, sa zdravil, keď som sa vrátil z kávou. Já jsem byl mimo. Jo, možná kdybych to měl ještě víc vykrakané v hlavě, a jak ti youtubeři, tak bych mohl vydělávat z domu, že jako. Len to si musíš kamerku aj na seba namierit, keď letíš, tak jak ukazují flight simulátory, čo je strašně důležité. Pozerať no, právě. Bradatého, pupkatého Američana, jak tam nevie lietať, kurva, jak drží knipel, jak prasa kost a podobně. A, ne, a nebo tam má jeden, tam má záběr na psa, vole, jak tam spí. Áno. Takže víš, o čem mluvím. A najlepší sú tí, čo je ťažký profík, lieta tam kokotiny ve fesku a do toho mu maminka donesie večeru. To ako to už som chcel magi v kockách. A pritom to bol kľúčina, no mohol mať nejakých 50 ako, hej. Kolik? 50? No. Dobre. A maminka pomaly oholi mu tam doniesla dinner, John. Papa hotel. Musí streamovať, nemá čas, kurva, barak pořídiť. Dneska by sa mohlo dariť Kovalskému, je tam vysoká variácia. Lotérie. No doufám, že zase nedopadnu do pásky jako přes pot. Nemusíš to játečko, kde je na čas, kudne si dober 300 metrov do plusu. A běž ještě jednou. A můžeš mať aj fluter v kruhu, aj to se dá. Jirko Němec? No. Prosím tě. Proč jsi včera nabíral na poslední otočce tu stratosféru? No, já nevím. To byla vejška, jak když to chceš ještě jednou odletět. No to Jirka, já mu si to užil teda pěkně. Ten šel furt po zemi. Jo, základne v 1700, to sa musel Helmut pomýliť. No, tomu ruka ujela, myš. Konečne. A nevšiml si toho. Sa budem bať tak vysoko, v Litve. Vole, no je fakt, že ani v té nedelni, co tady lítame tu nedeli, tak to tak 13-14 stovek max. Tak možno mali taký deň v reále, vieš, že Helmut si vždycky pozrie záznam z tohto. Ja vím. Je možno tam mali také dostupy niektorí. Až na tú variáciu, tá sa mi nepáči. Á, príde aj Fantomas Car. Fantomas? Fantomas autíčko letajúce. Jo, letajúce vana.
A ještě je na tým špíku. A cekene ti do Bčka, ne do Ačka. Hanze, a ty jsi kde jako? No v Bčku. Ty jsi říkal Bčko, ne? No, že jsem tu za tím Zírkou, no? No, proč jsem Jantár? Už jsme všetci pěti na Bčku, čo se bojíš. Hm? Tak kurva, já jsem kde na Cčku? Ne, toho si šlej taky. A robíme analýzu kopců, kde budeme svahovat, kurva, hned už. Já bych to vzal tady od zlomu té řeky, od toho břehu, jako. Já hledám to pole, kde čičí stromy, o které jsem minule opíral tom. Hledám nějaký oporný bod. Aj svieži vetrík tam dal Helmut. Jojo. Ale už som sa na to zvykol. Máme potvrdené, že Broťas počúva, už mi písal počasu, že to no, tak kousla myš, takže Tome, týmto ho zdravíme. Kousla myš, jo. Tome, ahoj. Keď nastavoval základne. Ešte by mohli povoliť TeamSpeak na tom velíne. No. Čo ty na to, Tome? Ty vole, ja myslím, že by to nebyl problém. Akorát telefon mám hodně daleko od sebe v kuchyni, to znamená, že mi do toho nemůže kafrat. Vole, to mám 10 km na pásku a to musím dva mraky vytočit, kým tam doletí. To je v pohodě dneska. Teda aspoň před páskou. Vidím, že aj dneska budú kurva rozdielne mraky. Skúsil som zatiaľ dva rozdiel meter a pol v nich.
No. User joined your channel. Ale, dobrý večer, ahoj. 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 Vlastníkou Fantomasoho auta zdravíme, bonjour. Bonjour. On nerozumí francouzsky. Ne, to bohužel ne. Hanzi, ty ses pojmenoval jak, kurva, ten nějaký drahokam, jantar. No, protože jsem tam takhle přihlášený a furt mě to blbilo s tím jménem. Už to neřeším, to bylo od, jak jsme lítali tu Austrálii. No, loni, že, nebo by to bylo? Tam no, loni, tak už, tak to nechávám, tak jak to je. Ovečko, na další soutěž jde diamant tromfního, kurva. Já si dám opál a budeme létat. Opál, diamant, janta. To se diví. No, jsem tak zblbý, že točím doprava, člověče. To potěšíš Toma. Protože jsem se chtěl napít zrovna a Eero se spustil. A ty se chtěl napít tou rukou, co tam máš k nejpůvni, jo? Přes ruku. Ty vole, štarda v 13 stovkách. Máte kyslík na dnes nachystaný zapnutý? No, je to vysoké, fakt, že jo? Ja to viem podľa toho, že teraz mám 1000 metrov a už by som išiel preč z mraku, vieš, ako zo zvyku. Tak si to zasloužíme po tých dvou letech. Dneska nejde Holand mezi nás. Ještě má čas. No, Roman by se zrovna připojoval. Jo, ano. Gumaky bys hodil pod kredenc tam někde. Oni si spíte malé obrybíry nějak ty placky, ne? Teď zase Holandsko už tam promujou. Taky jsem to. Jsou to plackové soutěže. Kedy byla nějaká hornata u nich vo čtvrtek? Povedz mi aspoň jednu. V Anglicko? To si nelietal, to je těž rovina. To je mi jasné, no. Holandsko rovina, Austrália rovina, oni kopcovi ten moc nerobia. Tak v Anglii tam se dá svahovat u dobru, tam na tom mulači útesák. Ale 2,7, čo, nemám vodu? Už jsem se tež díval, no, tež tu mám zrovna to.
Člověk znejistý, teď u Helmuta 2 sedět. Počkej, až se to otevře. 1-5 a dál. A to bude v klidu, to bude vědět, že mám bodu. Dobré, ale to bude nervózní, budu furt hledat lepší a lepší a pak budu na zemi. To tak končí většinou. No ne, protože víš, jak se řekne, kurva, byly 2-7, jako jo? Kde to je? Nebudu brát 1-5. Potom naletíš 1-7, půjdeš dále, bude 1-5, 1-3 a už se nechytíš vůbec. No a naposledy, jak u tého rybníka tam někde, 1-2, 0-2, 2. A už to bylo. Ale doletěl jsem to. A člověče, neblbě, že vlastně minulý týden, celkem to šlo. Myslíš si, 1-9 není to moc, to MC, člověče? Tak jo, teď točil skoro trojku, 2-9-3. Dobré, Cčko jsem spustil, to už nemusím kontrolovat. Jedna zbýšat. By sa Tomovi zišiel tým spýt práci. Mal by si priateľa na telefóne. Cože? Mohol by robiť mentálneho kouča. No. Jo, psychická podpora. Tam nechoď, to sem točil, tam mi to zahovno. Ovečko, toč, vole. Co děláš, ty chuju? Ešte dobre, že ten tým spýt nemal. To je vůl. Měla se vyklesat. Na hru nefiltruju. Vole, to co letěl pod celým mrakem na celou šířku a to stoupalo jak ve vlně. Už je hezký let. Taky. Taky. Taky hezký let. Adam už odešel? Už včera, můžeš říct. Dobře, výborně. Když to obletíš za hodinu a pol, tak si vyhrál. A nemůžu dřív? Keď za hodinu 15 budeš najrychlejší. A výsledky tam zase budou blíkat jak na tom, jak na tom, na mimozemské stanici někde. Jo. Když to si musím pozrieť o pol hodiny, kde budu pristávat na Marse. Máš čas ještě se dívat na to, jo? Co se budem nudit tu, kurva, základně pri ISS 1700. Letí sám. Tak to dej. No, mám plán, tak teď ještě otázku, jestli vyjde nebo ne. Myslíš jako prvý otočák, druhý otočák, tretí otočák a domov? Taký ano. Plán mám aj ja. To si nemal prezrádzať. To som zase niečo vyzradil, že? Už to všetci vieme.
Hans vyrazil skoro, aby mohol ísť na reštart. A je tak, teprve sem dostoupal 13. vek. Aha. Ja že si išiel skôr, aby si mohol ísť na reštart. Sa ti to páčilo v útorok? No včera taký. No úterý to bola úplná tragédia. Víš, kolik som nalítal, Eriku? No, 150 bylo, ja nalítal 234. No kurník, nemohol si na 300-ku? Som bol totál vyčerpaný. Jo, som kľúče nechal vidieť. Máš vodu? No snad jo, to mňa ani neříkej. Ty určite nemáš, ako to mi nevykladej. Ja som teraz točil 1.8, prosím, pekne. No vidíš to. No ja som odešiel, už ja vám řeknu, jak to bude pod třetím mrakem, jo, ako. Už nestihneš, to budeš na zemi. To určite bude, ja to vidím, tady stromy lítají kolem mňa, to rve. Ale minus 5 sú zaručenie. Teraz som preletel po štarte a hodne dlhých minus 5. A tam bude ukrásne 3 metry, až odejdeš preč. Nič tu nie je. Tam Hans potom potkal, že? No, padá to krásne, to je fakt.
Paráda, o týždeň bude Slavia aj v slovenskej telke. Jo. Tak odvetu budú dávať. Dneska teraz dávali Manchester United, jak vyhral 4-0, a o týždeň odveta Slavie, čo hrala bez golov dneska. Ja neviem ani s kým. No, som kúkal prvý poločas. To je škoda, že nedali gol. Ale zase je dobré, že ho nedostali, vieš? No, ešte čo. A ideme na Mars za chvíľu. Musím niekde dotočiť základňu, aby som si mohol pozrieť Mars. No, ale som začal chvatrem, čo to bylo vo Polsku. Hovečko, pozor, Hans je náš havený. To bylo vo Polsku, či tak som sa musel vrátiť, samozrejme, že jo. Hanzi, to musíš vypírať tú forsáž pred štartom, ako. No, práve. To je nepovolený doping. Určite dneska miesto fľašky vína, tam máš fľašu Red Bullu. Až vidia ten rozklepanej knipel. Red Bull vám dáva krídla. No, alebo Red Bull vám bere krídla. To by bolo naopak v tomto prípade. Aspoň už doletím do prvého olympijského kruhu. Tu si natrénujete ATčko na deň, ktorý? 2, 3, deň 4, bez kidy. Tam bude toľko kruhov, že to Ruda bude mať o kolečko viac, keď zbada prifik. Ktorý je první? To keď si predstavíš hodinky, jak vieš, tam sú tie kolečka v hodinách. Jo, niečo také. Peťo Mikeska dnes letel dopredu, lebo má nočnú v sobotu. Tak, o, tak jak si čítal na Facebooku, tam najprv po obede napísal, že dal pole, potom letel večer, dal pole o 500 metrov. To viem, to som videl tú fotku. A kto? Peťa Mikeska. No, tak vieš, kto včera sadol 500 metrov pod pásne. Tak on ešte letel aj po obede, ešte aj to dával na Facebook, že dal pole. Že mám natrénované, tak hovorím, si to privolal na večer, ako. A tak říkáš, doletel. Doletel, no. Jo, prvú chmuru vidím, odkedy som vošiel dnu. Teda keď to je chmura. Kurva, první krásny nový mrák a tam je skoro hovno. Dneska to fakt je o tom podletieť si každý a zistiť si, čo tam je, lebo zatiaľ najsilnejší stupak som mal pod mrakom, pod ktorý som ani nechcel ísť, ale reku, dám delfína. No, vidíš to.
Já jsem od toho nového čekal hodně a radši jsem ho ani neotačil. A některé jsou tak široké, že by se tam dalo osmičkovat, ne, že točit. Ste na prvej točke, lebo ja už som na Marse. Ešte ne. Ja už som na Marse. Tak pozdrav tam kluky marťanské. To je otočak číslo 5 dneska. Thank you.
Ty jsi na lítírko? Začalo to stoupat, tak jsem to otočil, to bylo asi tady jeho úplný prd. No, já jsem tam nic nehal. Já taky teď to ani ho... Tam, co jsem točil, jo, tam, to byla nová chmura, se udělala. Ale houby pod ní skoro. Já taky poběrkuju. Největší stoupáky v sektoru a teď tady bojou. No, tam to bylo úplně v pohodě. Takže tady stekám 950 metrů a kufr. Minulý týden by si byl rád, že máš 950 metrů. No právě, no. Dneska se člověk až previdělo cítí, keď 1200 začíná točit. No jo, ale před startem to má nádhera a teď nejsem schopen škobrtnout. Já jsem vám to říkal už. Určitě Tomáš z Velinu zariadil toto, sa mi nezdá. Někde ubral prout. To jinak není normální. Ugo. Tam tu, jak když po mě střílej myslivci. Ugo, tohle není normální. Teď nalít, jo, Jirko, dobrý. Jo, dobrý. No, jsem tady provejral. Hanzi, možno musíš točit doprava. No, ani náhodou. Se musíš splést. Tých minus 5 už je nějak veľa, kurník.
V telke dávajú Velín, ale nie je to Plzeň, ale NASA, tak tam asi to nebude. Kto ví, co to máš vidí dneska? Myslíš, že tu sondu na Mars? To je možné. Si mrak pred sebou o 11,7 km by mal byť ideálne. To ani už nepíše na mobil, tak asi fakt riadi tú sondu. Tome, žiješ? Tomáš žije. Pekne letí Martin. Slavie je 0-0 pro Hanca. Odovzdávam. Jo, jo. Tak teď to Tomáš zakřík, to znamená, že zachůvru na zemi. To je technika. Niečo povieš do mikrofónu a rozblíká sa ti mobil, kurva. Balšaja technika. A už sa mi rozblikal mobil, vydržte. Už ti píše, už to zdúpal. Už lietajú tri bodky. Stále neviem. Napätie vrcholí. Kurňa, musím točiť za chvíľu, už dopíš to. Za chvíľu ide domov. Aha. Kde čo, mám urychlenie do pole to hodiť? Hoď. To víš. Teda, pokud to půjde, tak ne. No, jenomže já letím furt pod mraky a nějak míjím celou tu kružnici. Jo. Mám pocit, že ji obletím z druhé strany. Jo. Konečne sa prepočítal.
To jako jsi v kruhu, jo? No. Musím se napít. To já dělám celou dobu. No čaj už jsem dopil, tak musím teď sifon. Jseš borec, Martina, že jsi to takhle vydržel dlouho. Jako, já jsem nikdy moc nepil. Ale ani málo. Ani málo, tak víš, jak přes týden vůbec. A ty soboty, no, jako jo, ale... Mí to nechybí, mi to nevadí. V tomto momentě Tom vypíná stream. Já myslím, že příští rok už nás raz ani nepojedu, bo se mu nikdo nebude bavit. Bude korona až bez avřína. Jo, to bude tak ještě za 5 let. Takovou, jak to tak sleduju.
XCSR sa zbláznil, že mám letieť preskok 205 km za hodinu, ty vole. Ja tiež sa snaží tlačiť 200, 202. Som musel s koňom zraziť. Máš dobré stoupanie. Ja sa tak rýchlo bojím, ty moc rýchlo. Aha, tak to jo. Útorok som mal priemerný preskok 111, vieš, tak keď máš zrazu 200, tak... No tak to je, jo, kurva, vario, za sekle, ale dolu. Áno, to mávam často. No, a nič. Niekde tu bude. Hovorím, niektoré sú tak široké, že keď čo naletíš, tak... dajú sa osmičkovať, nie je to, že točiť, a keď to naletíš, to klesák, čo je taký istý široký. No. Aj celá veta, čo tom písal, za chvíľu musím ísť domu poslať FTR. To on si ako z práci odkočil poslal fotero, jo? A neviem, asi hej. Alebo to tam chcem poslať, kým všetci letíme, aby tam bol prvý, vieš? Si to vychutná. Odfotí manželke, tá ho pochváli a dá mu dupľu na večeru. A potom to tam nahráme my a už budeme zas 14. 15. Jo. Za 700 bodov. Túto ďuru pred druhým kruhom, kto tu vymyslel zase, kurník? Neviem. Helmut. Helmut asi.
jak séria troch rozpadů za sebou potěšila? To ti věřím, ano. To už serem na nějakých 204 od X-Tesoáru. Čili 111. tak zase až mě. A to jsem ještě jeden rozpad zkusil potočit, že řeku, aspoň 2 metry tam budou. 1-2 kurva. No tak kolik, 1 nebo 2? Říkáš 1-2. 1-2-3, no. Teraz potrebujem mrak o 15 km a budem sa chytať 270 metrov nad zemou. To asi nie je dobrý plán. To není moc dobré, no. Potom beriem späť 361 metrov nad zemou. Tak to už je pohodová výška, to je dobré. Ale keď sa mi rozpadne aj tento štvrtý, tak ten ďalší brak je ešte ďalej jak tých 13 km. Baborant, to sa robí nový, alebo to je zbytok starého? To zbožňujem, keď na dvoch miestach dva mraha, to sa robí starý v novom, teda nový v starom. Chvala Bohu. A tam bude 1,8 na drbu. Tak ale aspoň něco, že? No a teraz 3 sa tu robia predo mnou naraz, no kurva, no samozrejme si vyberiem ten najhorší. Ďalších 45 minút prešlo, ty vole. Berie to za 700 metrov. Určite. Určite. Ja neviem, ja som to neskúšal, ale ja si myslím, že... No vidíš, že... 900 som miel, tam to vzalo. Ako. To je mi jasné, že to budú všetci tvrdiť určite, čo tam 700 metrov neboli. Vole, tu skáčou dva nové. Yeah. Nový, hele, ale já jsem dvakrát u nových a byly tam jen 2 metry. Jo. Dva nový, úplně chmury nový. Asi jak jsem to říkal tam tež jednou. Čekal jsem nový, dobré stoupání, prd. Možná se mu netrefil vůbec, že nevím. Ale 4 dolů to jde perfektně. Znáš to, když jsou 4 dolů, tak jsou hned vedle 4 nahoru. No v tom rozpadu ne. Zosiluje od 1100 metrov tento.
nechodiť pod 11. Neviem, tento konkrétne, ako hovorím, vytočil som tu 400 metrov a v 11 stovkách sa ručička posunula o meter vyššie. Tak načasované, ako jo. No.
přečírkové dvojice? Ještě ne. Začalo sa 7 minút hrôzy. A kde? U tebe anebo na Marsu? Na Marsu vstúpili do atmosféry, to je tých 7 minút, čo oni nebudú vedieť. Aha. A keď budem čumeť na telku, tak tam pole 7 minút hrôzy. tu teraz, jak mantinel točím rozpad, ani si to nevšimne. Takže tam i tady, ako jo? 7 minut hrůzy. Môžem otvoriť supersonický padák, ten ma spomalí, sa práve dozvedel. Jo, tak to jo. Z 19 000 km za hodinu na 1500. Tu, to je dobrá brzda.
Eriku, napíš jim tam a nezapomenou podvozek vytáhnout, jako. Na koho pak narážíš? Ty, já na nikoho, já nevím. Na Hansa. Že jsi se zrovna ozval ty, Jirko. To je fakt Hansi. Nezabudni na to. Ne, já jsem teď nemyslel na nikoho, jako jenom prostě, ať oni tam v pořádku přistanou, ať to nerozbijou. Nech stlačí a gečko, hej. Ne, ti píš. Už jim píš. Get up! Down, ne, ty up. Down, sorry. Dobre, 7 minút rozy využijeme na to, že niečo potočím, kým sa neobzerám na telku. Takže zás budeš první. Takže mám točiť, už som zase v základni, kurva. No, tak to není moc dobrý lepa. Ale mám teraz voľno, teraz by som točil aspoň do 3200. Tak, vytoč. Desiatej po práci nahrávať je v CR-ku, tak aj na tým spiť môže prísť. Nech ho zmrdáme, že zase letel rýchlo. O 6 minút živé, to nevyhral. To neviem, či bolo 6 minút nevím, živé. Nevím, tak, tak ako víš, jak minulé 8 minút, nebo kolik tam jel? No. To mu pomohol XCSO. Termoska to vyriešila za mňa, zase 30 km mrak. No tak mám 7 minút rôzy aj tam, aj tu. Ja asi poletím dneska za 3 hodiny, abych to měl sicher. Hans, keď sa nevracia na štart, tak aspoň si to natiahne takto. Dva švercajk nemám, tak to letím podle ksichtu. Jirka Němec se mě ztratil. On se možná ztratil. Za šipkou, no. Jirka se možná ztratil úplně. Tak co, dáme si jeden škrtací, ne? To hovoríme po každom. Jo. No. A zatím to celkem jde, jako. I ty škrtací. Keby som išiel do 200 metrov a vytočil základňu, mám dokos, ty vole. No, že by som to skúsil. To prúbni. Možno by stačilo aj do 300, keby som znížil MC-čko. Raz odhalili broťakov Vetron, tam spomínajú pomocné rakety. Super to vyriešila NASA, keďže nemá obraz cez atmosféru, tak si nachystali animáciu s tým, že ako to asi vyzerá. Aby sa pak Simce nedivili. Dajú naživo a dole rozplesknú tie súčiastky. Hromada šrotu. A okolo toho piati Rómovia už budú zberať do zberu.
to budou nakladat na vozíky. A pak zjistí, že mají na Marzu ve čtvrtek zavřenou sběrnu. Michal, jak jsi na tom ty? No, já už se pomalu chystám jako dom. 300 kiláků za sebou, jo? No, to jako ne, ale to je vlastně. No a už teď vidím, že jsem přes čas. No to a teď tady jsou přes časy neplacený, že jo? Hanzi, keď v tom predčase chytíš samé 5+, tak ti to len pomôže. No. A keď chytíš slabšie, hlavne nechvítnou před. Vo Veline si tlieskajú, tak asi to úspešne pristálo, ešte nedali obraz. Oni možno tlieskajú, bo tam nesú cigáni, ale... Ty vole, mi zítra přijde, kdo si rozbít hůbu. Doufám, že soused pod náma se nedívá na moje YouTubeka. Kedy kondorák, tak možno hej. No není ten. Ten není ani krocan, že by někam chodil. No. Kordík, aj by som potočil, ale čakám na obraz, či ukážu som tu. Jednu dobu za mnou ze spodu chodili, tak často celkem. A furt si stěžovali, že mají plovoucí podlahu. A občas jim pračka boje vytekla dolů.
Vidím před sebou mrak, co vypadá jak lidská hlava. Normálně a i brýle to má, vole. Dal ti někdo zrkadlo na monitor? To ne. Já jsem to skválně vyfotil. Thank you.
Tak co, Eriku, mají to celé? Mají to celé, už aj selfie to poslalo. Mají selfie? Tak to je super. Pěkně ti to vdáká. Lebo to už je Delphi, vieš, keby som to točil, tak to sú 2 metre, kurva, jak pred chvíľou. Jo, jo. Jak na posrání, vieš, ako. To tak točí, býva. Točíš 2-4 a potom hovorím veku, idem tam urobiť delfína, nejdem, hnusný mrak, letíš tam a Vario na 5-ke. Tak, tak. To tam ešte väčšinou začneš rozmýšľať, že otočím to, neotočím to. Kým si to rozmyslíš, tak si mimo toho, takže to neotočíš. Kam letíš, ovco? Domů. Už domů. Jako ty myslíš, že tam letím po ten rozpad, jo? Jako. To nevím, co len zahľadol ikonku pred sebou krížom letieť. Jo tak, tak ty si skúšal, kdo to je, jo? Tak som chcel urobiť 250 km a aj s delfínami to vyšlo iba na 248, do prdele. No,
buď v klidu a mám už to míň. Ty letíš 3 hodiny, musíš mať 348. No až pěk. Když tohle dávat odhadem, to je docela... No zdar chlapci, vidím vás tamhle po otočce. Ty máš dobré oči, já nevidím nikoho. Koho? No teď vás někoho mám na 9 hodinách, takže... Ty vole, já mám chlapci. Digitálky, já nevím, kde to je. No, tě, tak to je těžké. A ovečka, ten má doma presýpacie hodiny, tomu tiež. No to vôbec, ako. Sem na čtvrté hromadce, jo, u tebe. Piaté zrniečko zľava. Tak nejak. Mám 2 metre do plusu, tiež budem ťahať jak Hans. Ty vole, klesák. Čo už nechci? Klesák, minus 4, 5, 6, ty vole. Klesák. Ovečka by tu nechal klesáky, ak rýchlo letí s výreným vzduch za ním, tak... CG, no. No, jo, no. Tak si rýchlo letel, že tu v rotoroch letím a padá mi to. Čeže, Martin. Ja rozhazujú ten písek z tých hodín, víš? Gratulácie, Martin. Jo, dík. No, taký CG. TDH minus 1, to bude sviečka na páske. To vyjde. A inak, jestli jdeš přímo na střed toho, ty kružnice, tak... Tam je krásný klesák, jo, ještě předtím. Díky. A mu té řeky, tam to zhazovalo jak práce. A to chmura se robí hned v sektore. No, tak víš, to můžeš vytočit. Tak si to dáme na nečisto znovu, ne? Kdo nám otevře okno? No říkám na nečisto, už to tak. Je tak ještě raz, že mi to dali? No jasně. Dneska co, vás parkujeme do hangaru, nebo jak to bude? Napr musím aj z letisko, aj ty tam púšťaš vodu, už ťa vidím. Tak je, Erik. Taký, tak je, Erik. My sa úspešne pristála na Marsu, to bol dnešný hlavný program. Tak. Aj keď nemali moc záberov, ale chvala Bohu sa vynašli, volali tej slovenskej babe, čo už má 30 odletených simulovaných misií na Mars. Aj teraz je na misii na Havaji. Čo ich tam zavrú, vieš, na 3 mesiace a nepustia nikam. Tak aspoň zaujímavé veci povedala. Super otázky tam dávali títo diváci. Ženy sa pýtali, maľujete sa tam? ale baba dobre na drzovku odpovedala, že nemaľujeme ani neholíme. No tak pekný. Sa šetrí vodou, lebo tam majú presne podmienky jak na Marse, hej, takže žiadne, že každý deň 3 sprchy a podobne. Ale Jirka je za mnou, nazdar Jiří. Tak to by niektoré ženské tady u nás doma neprežili. Asi im to zavedú marsovské podmienky. Martianské. No dneska nebudem soutiežiť, jo, kdo blíž k hangaru. Prečo? Si zabudol kolečko dať vonku. Ne, to ne, ako jo, ale sem moc daleko, nevím. Nejak, niekde sa, tam je bažina nejaká za mnou, tam sa to zasadlo. Bažina, áno, na žabku si sadol a šmyklo sa ti koleso. No, ja by to tak viedel.
Fuck. Ty vole, ja som úplne v hangári, ešte dvaja tu vojdu. Kurva, tu nejde. Nevidím za seba, ale ty vidíš, že tam ešte jeden vojde. A jo, nieco by tam vešlo. Tak môže Genesis aj 4 tu vojdu ešte. Neviem, mám ísť kuřiť, nebo... Já půjdu s tebou, ale běž, já to mám 3 minuty do sektoru a pak ještě než přistanu. Dobré, já obskočím. Broťa spíše všem CG, tak asi už je doma. Ovca, si ešte tu? Už nie je, škoda. Všetci ste niekde pri sebe podľa kilometrov, ale to môže klamať v tom sektore. No, Jirka niekde u mňa, a kde? Ako povedal by som, že nezraste sa, lebo tam je aj 200 metrov medzi vami, 800 metrov. Ale hovorím, to klame v tom sektore. CG, Michale. CGčko. Díky, to je Jirko, gratulace. Taky CG, Michale. A Jirka Němec na čas s XCSR-om. Jo, díky. A najrychlejší bude Hans. A kde hory? Uvidíš. Hanzi, budeš prvý v tabuľke. No, to mne bude hovno patný, ale... Akorát, že dneska nemusím letieť na pádovce.
No, no ještě nevím teda. No vidíš, jak nevíš, jak tam máš PDAčko. Musím. No vidím, koukám na něj. Už teraz si rychlejší jako ovečka, jako jdeme, no vidíš, tu si CG. No, díky. No, si daj rychlejší. No, akorát, že mám asi 80 km. No. Minimum bylo viacej. O tom to je. Tak máte ještě hangár volný, můžete sadať vedla ovečku. Do hangáru. To já. Gratulace. Nemáš toľko kývať hlavou, ti odkazujem od Toma. A pozri sa mu do hangáru, približ to, kde som sadol. Nech vidí. A všetci sú rýchlejší, jak ty, ovečko, pozri si tabulku. A v hangáru je ešte místo? Zatiaľ, hej, neviem, kto priletí. Nevidím za seba. Já už tady vidím nějakou hodu, někdo pouští. Ježíš, Ivana přijela. Tak. Jde do hangáru Ivana, nevidím ju, nevidím. Ne, já mám, hele, já mám to těžiště vzadu, takže jsem měl po prdeli, tak mě to brzdilo rychle. Tak Hanzi, hangárové město je volné. Jo, já to tam rozsískám, já vám tam udělám pořádek. Počkaj, před Astyrom stojím ještě já, tak. Řítím se tam 200, tak to by v tom byl čert, abych tím něco neprve. Na konci je andula, tam narazíš. Mali to urobiť otvorené aj na druhé straně. Aby zbyjel. Nevidím Hansovu ikonku, ale začítám se bát. No jo, ale vy sedíte před. Já jsem nul. Jak se tam mám dostat? To parkuje. Mám Martinem a vedle Erika zaparkuje. To bude? Držím se zapnu. Ty kráso. No, dobrý. Tak to bylo nádherný. Ani jsem nedýchal. No, tak to si uděláme zas foto teda. Ty brý, no, moc to foto bylo. nemám externý pohled, jako, ale vidím ti kabínu. Jedině, že to přiblíží na video, ovečka. Ovečka, zoomuj. A jak to, jo, na videu to bude, jo? Martě. Jo, je to tam. Já bych to přiblížil, ale tu zaclání ten Fantomas, ty vole, no tak to je. Tak, já se odpojím rukou vřít. Tak může to, to Fantomas nafotit, keď má dobrý výhled na to. Ale já bych to nafotil, ale tím, jak mám brýle, tak ono to nedělá fotky. To super, a jak s tím letáš batoh? Ale klidně nazdílím to, co to vyfotí, jo. To udělá vždycky. Po každý, když člověk zmáčkne esko, tak to udělá fotku prvního momentu vstupu do hry. Takže já tam mám asi vždycky 10 fotek. Super, to se vyplatí. Michale, to já mám taky brejle a ještě si podnět kapky do očí, ty vole. OK, tak daleko nejsem. Dneska to šlo, ale včera, jak jsme letěli, ne, Rikův. Ten úterek bylo, no, u tragický. Tak jsem vůbec neviděl na palubku, člověče, místo, no. Hoši, já se z toho odhlásím tady. To bylo hrozný. Pokývaj hlavou, nech má broťa z radost. To se podívám na to video pak. Tak doufám, že se poblíje teď. No. Není, jdu se podívat ven. Já se odhlásím, pošlu a taky si jdu za to užít.
Eriku, dávej to tam, bo píš ta kopeček tam zatím machruje nahoře. To je třetí den, jo? Jaký třetí den? Pátý den. My už letíme po pátý? Ano. Ty možná po třetí jenom, já nevím. No počkej, když odečtu trénink, tak po třetí, ne? Po páté. Co? Po páté. Fakt. Ale po třetí ne. Třetí no. Ne. Oši, dobré, no tak jo, jak chcete, no. Že jo? Vy možná letíte třetí, no. Tak já tam nebudu psát nic radši. Však to nemusíš nikde nic psát. No počkej, máš pravdu, minule byly čtyři. To nejsou pesky. Co? Já v tom mám bombu. No já si musím pamatovat akvára poštěčku na důchod a ostatní mi nebude. Víš, ta kopeček má dneska asi dobré stupáky. No asi jo. Je mu to podplatné, keďže má dve polia, vieš, ako... No však. Tak nic. User joined your channel. User left your channel.